Tak máme tady přestavbu z lampového zářivkového displeje na LEDkovej. 5738G, to je 5335 nebo 5735Z, pořád stejný. Budeme používat tenhle ten předělávací kabel a budeme používat tady HP CQ60. Budeme tady vlastně si vypojíme invertor, který startuje zářivku. Z této strany vytáhneme vlastně tenhle ten konektor a tenhle ten konektor bude tady do tohohle. Invertor už nepotřebujeme. Hlavně si dávajte pozor, abyste tenhle ten 40-pinový konektor zacvakávali do ledkového z této strany. Jo? Tady trčí jenom piny, ne z této strany. Jo? Tady je taková velká ploška. Z této strany, kde trčí jenom piny. Takhle to tam zacvakneme. Jde to tam hodně lehce, akorát mám antistatické rukavice, abych neodpalil nějakou plošku, nějaký ten plošák. Pak si to přelepíte lepicí páskou, aby se vám to nevytáhlo. Já to teďka jenom ukážu, abyste viděli, že to v podstatě funguje. Tady teda strčíme ho pořádně do té HPC Q60. V podstatě ani nikde jinde nejde. Musí to pořádně dosednout. A teďka v ten 30-pinový vlastně to video tady zacvakneme. Tady ty kábliky mají z druhé strany takové lepky, to si v podstatě nalepíte ze zadní strany. Tohle to schováte tam, kde byl invertor a to je v celku všechno. Hlavně bez šťávy, žádná baterka, žádný prostě, protože vám to schoří. Jo, ten kabel. Při nejhorším i laptop, i display. Jo, zapneme. A jede.